Tak, dobrý večer. Dnešního vítězství si nesmírně vážím. Bouřila atmosféra, utkání stálo hodně sil. Bylo to nesmírně těžké utkání. My jsme měli dobrý vstup do zápasu, ale pak jsme začali dělat spoustu hloupých faulů a se tím to nakoplo a dostali jsme se pod tlak. Stálo nás to hrozně sil a promítlo se to i do druhé třetiny a fakt nám dlouho trvalo, než jsme se z toho trošku zbrchali a furt se tahalo za nitky a bylo to nesmírně složitý. Pak nám i přesilové hry nám zase vypadly, protože si myslím, že tam i trošku klukům ta šťáva v tom chyběla. Pak se to zase otočilo a pak byly momenty v té třetí třetině v tom závěru, kdy jsme to mohli i překlopit na naší stranu, nicméně štěstí se pak přiklonilo v nájezdech, moc si to vážíme a díky skvělému výkonu našeho brankaře máme 2 body. My jsme chtěli začít aktivitou a tak jsme tu aktivitu určitě z začátku měli, ale ten gól, který byl takový, jako dá se říct, lacinej, tak nás zaskočil v tom, aby jsme v tom pokračovali dál a pak jsme samozřejmě nás to stálo taky jako tu sílu se zase dostat zpátky do toho tempa. Jak říkal Honza, ty přesilovky nám to tempo pomohly nastartovat a já jsem přesvědčený, že v náš neprospěch to rozhodlo, to, že jsme prohráli i přesto na nájezdy. Tak byla ta druhá třetina, kde jsme měli určitou převahu a ten tlak a na brankovištích takový, jako dá se říct, šance. Dvě si myslím, že se dali z toho, nebo jedna proměnit, kdyby jsme vedli 2-1, asi ten zápas by se možná odvíjel jinak. Pak už třetí třetina se srovnala víc a nakonec to naše vyloučení, které bylo na 4 minuty, nás mohlo připravit v té základní hrací době o ten výsledek, ale rozhodli nájezdy a myslím si, že pro diváky velmi dobrý zápas, i když s naší prohrou.